Haleluja, slava Bohu. Takže první list Janu, 4. kapitola, přečteme si 4. verš. Vy však jste z Boha děti a zvítězili jste nad falešnými proroky, protože ten, který je ve vás, je větší než ten, který je ve světě. Takže Boží slovo říká jednu věc, že ten, který je v tobě, je větší než ten, který je ve světě. Ty jsi zvítězil, ty jsi Boží dítě, takže ty vždycky vítězíš. Amen. Máš být vděčný za to, že ty vítězíš, že jsi vždycky vítěz. Amen. Haleluja. Můžeme pokračovat dál. Protože ten, který je ve vás, je větší než ten, který je ve světě. Říkáš si někdy, že ten, kde je ve mně, je větší než ten, kdo je ve světě. To začne říkat, haleluja, dostaneš sílu a budeš vděčný za to. Amen. Takže 6. verš, my jsme z Boha. Kdo zná Boha, slyší nás, kdo nezná Boha, neslyší nás. Podle toho rozeznáme ducha pravdy a ducha klamu. Haleluja. Takže kdo zná Boha, slyší nás. Haleluja, říká Boží slovo. A kdo nezná Boha, neslyší nás. A podle toho poznáš ducha Božího a ducha klamu. Amen. Haleluja, slava Bohu. Takže láska je ten klíč. Když miluješ Boha, budeš vděčný za všechno, co On dělá ve tvém životě. Amen. Haleluja. Takže se dostáváme k 1. Korinským 13. kapitola, kde je napsáno o lásce. Přečtěte si to doma a rozumějte na tím, co je vlastně láska. Takže 1. Korinským. Takže se podíváme. Můžeme od toho 3. verše. A kdybych rozdal všecko, co mám, a kdybych vydal sám sebe upálení, ale lásku bych neměl, nic mi neprospěje. 4. verš. Láska je trpělivá, láska vám nezávidí, láska se nevychlubá, není domýšlivá. Láska nejedná nečestně, nehledá svou prospěch, nedá se vytrážit, nepočítá křivdy, nemá radost ze špatnosti, ale vždycky se raduje z pravdy. Aleluja. Ať se děje cokoliv, láska vydrží, láska věří, láska má naději a láska vytrvá. Aleluja. Tato kapitola je o lásce. Takže láska je trpělivá, láska je láskavá. Aleluja. Nezávidí, láska se nevychloupá. Není domýšlivá, nejedná nečestně. Aleluja. Nedá se vydražit, nepočítá křivdy, nemá radost ze špatností, ale vždycky se raduje z pravdy. Ale takže dostává se k radosti. Aleluja. Takže láska se raduje z pravdy a dostáváme se k té pravdě. Amen. Aleluja. Takže ty se budeš radovat, když budeš vděčný, když si budeš užívat tu jinou lásku ve svém životě, budeš vděčný, budeš se radovat z pravdy. Amen. Ať se děje cokoliv, láska vydrží, láska věří, láska má na ní, láska vytrvá, takže láska vytrvá, takže Bůh je láska, ale buď vděčný, že Bůh je láska, že si tě zamiloval ještě dřív, haleluja, On tě miloval než ty jeho, to říká Boží slovo, to jsme četli. Říkali jsme dneska, haleluja, že Bůh je láska, Bůh je láska, takže buď vděčný za to, že máš Boha ve svém srdci, ale i kdyby nic jiného neměl. Ať si prokazíš cokoliv, raduj se, buď vděčný, děkuj Bohu, předkládej mu žádost a Bůh bude všechno dělat ve tvém životě. A pak tvůj život bude provázet zdar, pak budeš mít hojnost a pak budeš žít opravdu úspěšný život. Haleluja, budeš si užívat té svobody, který Bůh pro tebe připravil. Haleluja, díky Bohu. Takže já na závěr se budu za vás ještě modlit. Haleluja, aby se vás Bůh dnes dotknul, aby změnil váš život, aby vás vedl skrze svého Ducha Svatého, abyste naplnili to, co máte naplnit. Pane, já ti děkuju za tvé slovo, já ti děkuju, Pane, za to, že máme ti být vděční a že se máme radovat, děkovat ti a předkládat ti všechny žádosti. Já tě prosím, Pane, aby se nám tak stálo podle toho slova, který jsi dnes mluvil, aby jsi nám pomohl Duchu Svatý, aby jsme si to uvědomili, aby jsme byli vděční, aby jsme děkovali, Pane,
aby jsme nereptali, aby jsme byli přistupovali, Pane, s láskou k Tobě a ke každému z nás. Já Tě prosím, Duchu Svatý, aby se dotkl každého, který slyší toto slovo, Pane, dotkni se ho právě teď, občerství ho, posilni ho, Pane, pozbuď ho. Haleluja, díky Tobě, Pane, Ty ještě větší, poznání, Pane, co jsi Ty, kdo jsi Ty, Pane, haleluja. Díky Tobě, Pane, děkuji Ti za to, chválím Tě a vyvyšuji Tvoje svaté jméno. Amen. Takže Bůh vám žehnej, přeju vám krásný den, ať se vám daří, ať vám Bůh žehná, haleluja, a buďte vděční za to, co máte. Děkujte Bohu a předkládejte své žádosti Jemu a uvidíte změny ve svém životě, pak budete žít život požehnaný a svobodný a v pokoji a v radosti. Amen. Takže Bůh vám žehnej a příští setkání tady máme v Jevičku. 14.12. je to sobota, takže to bude poslední bohoslužba, takže si to nechte ujít. Haleluja, vy, který posloucháte tento záznam a vy, který prostě to slyšíte, haleluja, nedejte si ujít poslední bohoslužbu. Haleluja, buďte věrní v tom, buďte věrní v malé, dostanete více, takže můžete sem přijet, každý je tady vítán. Amen, je to velký prostor, tak ať se záplní, haleluja, budeme si připomínat o tom, kdo vlastně se narodil, haleluja, v komu jsme uvěřili a co mě máme. Amen. Haleluja, takže v podstatě budeme navazovat na dnešní kázání, že máme být vděční, že jsme přijmuli Pana Ježíše do svého života, protože On zaplatil za nás na kříži, On dal sám sebe za nás, On nás vykoupil drahou za cenu krví, takže o tom budeme mluvit poslední bohoslužbu v roce 2013 a ti z vás, kteří tady prostě nebudou, haleluja, tak já vám žehnám a přeji vám úspěšný rok 2014, ať se vám to zdaří, haleluja, ať vás Pan vede na ty místa, kde máte být, ať nemáte v ničem nedostatek, ať prožíváte ten život svobodný v radosti a v pokoji, haleluja, takový život, který vydobil za vás Ježíš na kříži, takže Bůh vám žehnej.